Jo, aha, vy uděláte živý most. No, vy jste nejlepší. Či on udělal, ještě jeden? Ne. Oni se tam připíchli. Oni se tam prostě připíchli. Dobře. Nějaký ledový pes. Nějaká ledová smrt. Okej, okay, já jsem si toho nevšiml, proklatě. Vážení přátelé, vítám vás opět u hry Spyro Reignited Trilogy. Já jsem si tady omylem pokecal tady s Elorou a otevřely se dveře. A vede to tady do hodně zvláštní díry, která vypadá tak trošku jako z z 300, akorát menší. Takže já mám pocit, že to už by měly být snad všechny světy. No, ten Ocean Speedway, ten byl, to byl lítací svět, takže na ten jsem se vykašlal. A ne všechny mám na úplně moc, ale většina z nich je nad 50, což je cool, dobrý. A myslím, že se můžeme vrhnout na to. Já se omlouvám. Aha, to už je načítání, výborně. Before you get to the castle dungeon, Spyro, I thought that you might want to know how Ripto and his monsters arrived in Avalar. You see, last week in the winter tundra, the professor was working on some new super portal technology. There, that's the last orb in place. Now let's see. All we need are some coordinates. Yeah? How about 22475? That's my birthday. No, Hunter, don't! What? No dragons? Wonderful! Crash! Go back and pack my bags! We're moving in! Say hello to your new king! Professor, shut it down! Hurry! Oh my, oh my! I can't see the switch! I think I've broken my glasses! Crash! Go through the portal, you idiot! Tell all your friends to take the orbs and scatter them throughout Avalar. Quickly! Now! Go! Crush! Get the orbs now! Now, you despicable little creature! I'll kill you! This is bad news for Avalar. Hunter, why didn't you chase him? Yeah. I would have gone after him, but didn't he say something about not liking dragons? Professor, could we catch a dragon to help us? Yes, yes, I think so. We'll need a world that has an alignment much better suited to intercepting one of these creatures. How about Glimmer? No, to bude co? To bude jako boss fight teďka? Crash. Crash je trošku podobný tomu, jak se jmenoval ten z minulého dílu. No nicméně, mohli jsme vidět tedy, že Hunter přivolal Ripta pomocí kódu svých narozenin náhodou. Už jsem se bál, že musím něco zmáčknout. Tak, jsem dole. Aha, Crash. Není Crash, to je Crash. A já budu muset zjistit, co mám dělat. Tohle první boss fight v druhém díle. Okej, okay. Zatím pohoda. Co nám tady svítí? OK. Jako můžu ho nějak jako... Aha. Dobrá, skočíme. Je třeba vždycky toho bose oskenovat, vzhledem tomu, že já si nevím, nepamatuju si ho, nebojoval jsem s ním nikdy. To on dělá pořád to samé. Aha, já asi vím, já ho asi musím trefit, když on odejde z toho. Jo, to je takhle lehké, dobrá tedy. Oh, aha, on se zbláznil.
Dobrá, on si ještě přidá. Skvělý. To je všechno, co budeš dělat, chlape? Nic originálnějšího tady pro mě nemáš, já to mě trošku nebaví, jako jo. To už. No dobrá, tak jo, tak jdem znovu. Se u tebe budu držet prostě trošku blíže. Tak. Tak. Zanadávej si, jasně. Hoď na sebe. Kdybys nenadával teoreticky, tak... něco nového, nová barva. Dobrá. Tohle už je trošku drsnější od tebe. Výborně. Sodíš na sebe něco? Byl bych docela šťastný. Tak, ano, přesně. Takhle se to dělá výborně. Ublíž si sám, já s tím vlastně vůbec nic nemám. Já bych ho technicky za to mohl trefit i po tom, co on... Tak, to můžu dělat vždycky dvakrát. No, teď to trefilo i mě. Dobrá, tak to jsem byl asi moc blízko. Co bude teď? Oboje? Nuda, lehké. Nemáš tam něco lepšího? Ok, jdeš. No dobrá, ty jdeš oboje, dobrá, to teďka budeš střídat. Ok, to považuji za úspěch. A už jdeš třikrát. Už jdeš po mně! No pozor. Počkej, on si to takhle namíří přímo ke mně. Jo, on to není hloupej. No, je hloupej, ale mohl být hloupější. Respektive, myslím si, že pořád ještě tak nějak level výš, než zápornáci z Crash Bandicoota. Teď jde po mně. Tak, hej, jako dobré, tak už tady mě máš. No, dělej něco, už se to nebaví. Tak, ano. Hezky do toho mlaď. No, aha, teď to nefunguje. Prostě musí udělat něco. To chápu, to by nebyl boss, kdyby to šlo jako papu, že technicky za to nemusí udělat vůbec nic. Jo, teď jsem asi mohl, že? Nevadí, užem si ho. Aha. Tohle je not crash. Jo, takhle, už se zbláznil. Dobrý, teď se zabije. To je všecko? Teďka druhou fázi nebo něco. Been able to defeat that simpleton, but golf will be more than a match for you. Bring it on, Shorty. Shorty. Golf, come here now. Ten je jak ty Edward Elric, jak se vztyká, že je malý. And make sure it's painful. Bude druhá fáze? Get me out of here. Tak ne. So long. Not Crash byl poražen a jestli to chápu správně, myslím, že v téhle hře by měly být tři světy. On měl dva, teďka mi tady bziká mobil dokonce, on měl dva svoje, no tedy tyhle ty blázny, jeden tenhle ten modrý, jeden zelený, to znamená ten zelený bude asi v druhém světě, no a na konci bude samotný Ripto. Hej, jdem na to, why not? Já jsem se chtěl ještě omluvit, že teďka nebyl Spyro nějakou dobu, protože, no hold, znáte to, Zelda je prostě best, takže... jsem ji hrál, ale nemusí to, ona mnou už to neukazuje, co máme tady. That Ripto has caused enough damage. All his meddling has cost me a fortune. If it wasn't for Spyro, I'd be bankrupt. If Ripto were here, I'd give him a piece of my mind. In fact, I'd give him a lot more than that. I was a champion bantamweight boxer at university, and I still know a few moves. Take that! And that! No! Why you... Dobrá, tedy vypadá to, že Ripto chce trošku přičísnout. A vzhledem tomu, že nás čekal, že to byl zatím jenom boss, jeden boss, tak půjdeme do dalšího světa. A my jsme momentálně, kde to k čertu? To už je ten druhý svět, jasně, Antum... Autumn Plains World. To znamená, tady budeme mít, to je... Počkej, jo, takhle, já jsem jenom jakoby z druhé strany toho, nebo tak něco? Já jsem někdy říkal, že jsem tenhle ten díl hrál nejvíc, což je sice pravda, ale bych se měl konečně přiznat. Jednak jsem nikdy neměl PlayStation, to je nejdůležitější věc.
jediný občas jsem měl PlayStation půjčený od Strady nebo od vlastně, no, ještě jiného Strady. A občas, nebo respektive velice často, jsme k tomu neměli paměťovou kartu. To znamená, to, co já jsem hrál, bylo především ten první svět. Tak jo. OK, chtělo by to trošku si prolítnout tady tenhle ten hezky nový svět. Tady to vypadá, že máme všechno hezky najednou. A já jsem se ještě, myslím, nenaučil šplhat. Já to tuším ještě neumím, ale ten tady stojí, tenhle ten bankéř, který se z nějakého důvodu teleportoval z toho místa, kde jsem ho viděl před chvíli. Je to hodně velký rychlík, tenhle ten chlápek. Ani ho nebylo vidět. Jo, tohle musíte prorazit. Cvak, cvak, cvak. OK, já to tady asi nebudu zdržovat, asi to prolítnu nějak někdy offscreen, ale nepotřebujete vidět, jak tady v úplně hezky nevinném světě, mám pocit, že se na ní žádní nepřátelé nejsou. V tomhle jednička trošku lepší, že tam ti nepřátelé aspoň trochu byli. Tak dáme si Crystal Glacier. Jako to zní, že to bude docela klouzat. Takže co nás tady čeká, těžko říct. Nicméně bohužel ve Spyrovi nemám připravené žádné téma, takže není moc nic, o čem bychom mohli mluvit. Ale jednu novinku přece jenom mám a to si nechám na úplný závěr videa, takže nevypínejte video, dokud neskončí. Mám novinku, ale to až potom. Takže Crystal Glacier, jsem schválně zdravý, co nás tady bude čekat, já bych chtěl to Spyra projet co nejdřív. Něco mi říká, že tihleti ledoví týpci by mohli být docela citliví na oheň. A taky, že bych nemusel mít úplně problém probudit tady tyhle. Spyro, the ice wizards have imprisoned our leader, Shaman Tuck. Can you help us rescue him? It is urgent. He has our tickets to tonight's hockey game in Colossus Valley. Okay. Again? Dobrá, tady uvidíme. Já to tady jenom rozpálím. Jasně, já už jsem to pochopil, já jsem to jenom viděl a už mi to bylo hned jasné, ani jsem to nestihnul říct. Jenom otázkou je teďka, jak to funguje. Aha, dobrá, já jsem tě to asi měl nechat doříct, že? To je základní nedostatek, kterého jsem se dopustil. Základní nedostatek bylo, že já jsem myslel, že to je tak strašně jasné. A, no, jo. Tak já nevím, proč to... Dobrá. Já jsem to odhadl správně, jenom oni byli blbí. Tady máme nějaké malé něco, co se dá zapálit. Ice Wizard. Ty elementární wizardi, kteří byli v jedničce. Ti byli... Jo, pozor. Ti byli taky docela vtipní teda. To byli nejenom ledoví, oni byli, že ohniví, větrní, zemní, myslím teda. Pokud se nepletu. Tak, počkat, já tady musím všechny jako, svobodit. Hele, já tady vidím dynamit. A co má dynamit? Dynamit má knot. A v něm je, no trochu peněz. Nechám odpálit lahev pro trochu, ono mě to odpálilo. Rozumím, to taky zní docela logisticky, dá se do toho vlézt? Nedá, jasně. A tady někdo nakreslil mamuta. A nahoře je Zoe. Tak myslím si, že nás odpálí tenhle ten borec. Možná. Ne, počkej, jak by nás mohl odpálit? Jak by nás mohl odpálit? To není katapult. Jsem zase ztracen. Proklínám tu hru. Počkej, aha, jo, tady ještě, jasně. Tady ještě jeden totiž zamražen. Tenhle ten mraznič bude asi, jo, to bude klíč. Jo, aha, vy uděláte živý most. To byste nejlepší. On udělal ještě jeden? Ne. Oni se tam prostě připíchli. Dobře. Nějaký ledový pes. Nějaká ledová smrt. OK, já jsem si toho nevšiml, proklatě. Reigniting. To už jsme tady viděli tolikrát.
To by šlo rychle. Docela. Hej, ale mi to připadalo lehké. Já jsem si teda jednou umřel, ale to byla moje vlastní chyba. To byla jako... To byla nesoustředěnost. Tam jsou dole nějaký pavouci, takže... Jako, já bych se nedivil, kdyby tam byl nějaký secret, ale... Už jsem to říkal mnohokrát a budu to říkat pořád. Nemám úplně v úmyslu to projet na 100%, jenom ideálně na jako... A jako víc než je úplně minimum. Než je nutné minimum. Jo, aha, to je Moneybags. Nazdárek. Hej, ty chceš zase po mně prachy, no jasně, jinak bys mi neudělal ten most. Já vám tady pomáhám a ty... Ty, jako abych ti mohl pomoct, je. Aha. Abych ti mohl pomoct, jo. Ty, abych si znechal pomoct. Tak ti musím zaplatit. Hej, já bych chtěl, víte, ale, jako, to je snad klasická česká politika, ne? Nebo tak něco, prostě, chceš mi pomoct, no tak mi zaplať. Jako, to už je ta pomoc, že jo, v zásadě. No, dobrý, jsem nějak přežil. A tady máme ještě cestu dolů. Já jsem tady zase skočil, to je úplně nejlepší. Kde jsou ti pavouci? Jo, aha, já už chápu ten secret, už jsem tomu pochopil. Patnáct zde nemíc ještě, okej. Okay. Zda ne ještě, ale dohromady. Tak tíhle ti pavouci jsou mnohem lepší než ti v jedničce. Mnohem lepší. To je nesrovnatelně lepší. Tyhle se nebojím totiž. Výborně. Já už tomu chápu, ono to totiž celé na lítačku. Rozumím. Jo, oni si respawnujou. Jo, dobrá. Ne, no dobrý, nějak to vyšlo, ale teda jako ne úplně ideálně. To si hodlám vyzkoušet. Ale zůstanu u toho vyzkoušet, nehodlám se s tím trápit do nekonečna. V tom případě se mohu vrátit. Jo, tady, už jsem si říkal kudy se mohu vrátit. Jo, ono mi to vrátí takhle sem, abych náhodou nepřečůral ten most, jako jo. Abych náhodou se nevyhnul placení tadyhle. Schválně, bylo by možné to nějak udělat, jako prostě schválně. Co, vylítnout, když jste lítací, když vylítnout to nahoru. Ne, tam byste prostě nezabili 15 nepřátel, že? Takže asi těžko. Oni asi nepočítají ty pavouky. Jasně, logicky. Já tam ani neviděl, ale tak... Fungovalo to, ne? Já tady ještě někdo. Tady jsem ještě něco zaviděl. Jo, tady tenhle, to není nepřítelák. Tak co mi uděláte? Jo, vy mě takhle... Jehne, vy si osvobodíte, jo, takhle pojede dolů a rozbije ty dveře, možná. Nebo ne? Jo, nevím jak se tam dostala. Ona se záhadně nerozbila o tu stěnu. Počkejte všecko? Skvělý. Tak jo, tak já tady ještě chvilku zůstanu, já se podívám po té hře tam dole. Ony ty kola jsou vlastně docela jednoduché a hlavně docela krátké. Minule jsem nějak, no, to bylo předminule, kdy jsem zažil takové jedno trošku delší a obtížnější kolo, které mi nebylo úplně teda příjemné. Ale jinak to jako je docela krátké, no. Já jsem si myslel, že právě u Spyra to je obráceně než u Crashe, že ty díly jsou těžší a těžší, ale zatím mám ten dojem, že to je zhruba jako tak nějak podobné.
Tak teoreticky teďka, tady něco. Teoreticky teďka by už to snad mohlo být. Jo, ona to je zlá voda, jo. Čili to je zlá voda. Zlá voda. Já jsem umřel! Zlá voda jsem nevěděl, že je zlá voda. Dobrá, tak to já se aspoň s dovolením napiju. Můžeme jít na to. Mám tady stále ukončenou... Já jsem právě přišel na šokující zjevení. Právě v tuto chvíli mi došlo něco, co jsem nečekal, že kdy v životě řeknu si udělám. Podržte si kalhoty, protože tohle je velké, jo? Dámy a pánové, já teď jsem si uvědomil, že já to hraju na kloboučku. No, je to tak. Zelda mě ovlivnila natolik, že já i u Spyra, kde je normálně možné to ovládat na D-padu, tak já to ovládám na kloboučku. Jo. Nevím, jak je to možné, nevím, jak se to stalo. Tady mám takhle hezký D-pad přímo. Ano, to je on. A já tady blbnu s kloboučkem. Dobrá, takže... Nevím, no, asi jsem se to naučil, nebo... Tak kde je ten vchod? To je blázen. Já potřebuju totiž... Zpátky ten most. Jo, tady to bylo, tady, možná tady. Jo, tady ten most, tady se zakousl hadisko. Hadice. Tak, to mi říkají, že to už nebylo 15. No to jasně, že bylo. Umři! Umři na smrt, bídáku! Já jsem jednoho vynechal, doufám, že tam není jenom 18. Tohle bude hodně těžké. Tak tohle bude teda masakr. Tak tohle bude hodně velký masakr. Perfektní. Můžu to zkusit na druhou stranu. Kam je ten? Jo, tady je ten odráž. Já jsem si nějak myslel, že je ještě... O něco dále. Dobrý. Dělá si zrandu, já to chci obráceně. Co jsem... Já jsem něco udělal. Jo, aha, už jim to jsem myslel. Já jsem se prostě zapsal do soutěže. No já to nedám, to jako... Jako, dalo by se to udělat, no to až tak těžké by být nemuselo teoreticky, ale... To by nesměli ti... Oni mi ti pavuci neubližujou? Oni nejsou zlí? No tak jestli nejsou zlí... Tak doslova jediné, co proti ním mám, je, že to jsou prostě pavouci. A já nesnáším pavouky, takže jako ano, důvod zabíjet je samozřejmě mám, to zase jako ne, že ne, ale... Tak to, jestli nic nedělají, tak... To je hodně těžké. Jako, myslím si, že když to prostě natrénujete, jo, tak po chvíli by to mohlo jít. Už jsem zdržovat se s tím. A já si myslím, že využijeme výmluvu, že ti pavouci jsou zelení, takže já mám samozřejmě trošku slabost pro všechno, co je zelené. Tudíž se s tím nebudeme úplně zdržovat. Ono, jako, já se znám, takže ano, asi bych to dal po nějakém čase, ale trvalo by mi to hodinku možná. Nevím, jak dlouho. Já tady zase spadnu, výborně. No a to nechceme, to by bylo zbytečně, to by na videu nevypadalo dobře, takže půjdeme dál. A možná, já to možná udám tak, to už jsem nad tím taky přemýšlel, že po celém dohrání Spyra, ale myslím úplně celého, celé trilogie, že bych se právě vrátil k některým takovýmhle minihrám, že bych to zkusil ještě dodělat. Jako neříkám, že dodělal, ale udělal pár takových speciálků, kde bych právě se jako trošku zaměřil na nějaké ty minihry, lítací kola, však to znáte. No a to je, ještě to není všechno, ještě si dáme jedno kolečko. A ten šaman tam jenom, ty vole kluci, on hrabe nebo co?
To je jak z toho filmu, jak z toho českého filmu. Zkouším, jaký bude zítra sníh. Jak tam strčil tu hlavu ten... Jak se to jmenovalo? Jak vytrhnul velrybě stoličko, jak tam ten Tomáš Holý strčil hlavu do sněhu. Jo, já plivu, já vlastně nemůžu nic přeskočit. 24 minut a já si myslím, že vzhledem k tomu, že Spyro nějakou dobu nebyl, protože mě uchvátila Zelda a ještě jsem dotáčel Pokémony a myslím, že jsem tam měl nějakého Luigiho, teď toho je trošičku víc, tak tohleto video udělám trochu delší. Takže to bychom měli splněný jeden svět, Crystal Glacier, jak to bylo? Glacier. No ta anglická výslovnost je přece jenom peklo, především pro mě. OK, no teď jsem to tam absolutně totálně netrefil. Co kdyby jako třeba trefil tu lahev? Já, trefil z lahev, výborně. Tady je další, trefíme. Až mi z toho spadlo CDčko, které mám na okně postavené teďka. A co je tohle? Ani jsem si nepřečetl, co to je. Skelos Badlands. Tak Badlands je hra, tu znám, to je jako, ale myslím si, že nebude úplně ono. Skelos. Buď to znamená něco úplně jiného, anebo to má něco společného se skeletem, skel, bones, kosti, kostlivci, něco takového. A nebo to, nebo jsem úplně mimo a ono to znamená něco úplně jiného, to je taky možné. Jop, kosti. Doká. Tak tady to vypadá, že tihle psi budou naopak imunní vůči ohni. To není něco, co se mi úplně líbí. Gronk, čau. Ale já vím, prostě máme problém, co kdyby to vyřešil. To je prakticky všechno, co tam říkají. Jo takhle, ten litací Pikachu může být zasažen, jo? To nezní úplně marně. Takže ho asi trefit nemůžu, že? Já ho nemůžu zapálit, protože oni vládnou ohněm stejně jako já. A počkej, ale moment. Dobrá. Už jsem se lekl, že on mě bude dávat ohnivé čočky. Spadla ti kost? Tak. A já mu nebudu moc dávat ohnivé čočky, což je... Takže my jsme si navzájem ohnivě nekompatibilní, což je dobře. Spyrovi pravděpodobně vadí oheň. Mně se líbí, když ohnivá bytost vyloženě má slabost na oheň. Jakoby... Je to takhle cool, mně to připadá hodně cool. To mám vlastně už z dětství, když byli sakra, teďka jsem u Bionicle, to byli ti roboti, možná, myslím, že ještě existují dokonce. Tak tam byl ohnivý, který měl schopnost surfovat po lávě. A on ale nemohl do té lávy spadnout nocí, jako bál, on byl prostě mistr ohně, ale ohnivé schopnosti, prostě co dělám, myslím. Tenhle spálit nejde, dobrá. Ale, čem je tohle, to fakt nejde. Ale prostě bál se ohně, respektive nechtěl toho oheň, protože musel být opatrný, že jo? Což bylo strašně cool, mi se hrozně líbilo. No tak já jdu rovnou, když nehodla střílet, tak se s tobou budu zdržovat, hele, štěrka, salamandr. Tady nějaký mrtvý drak, který 100% obživne, když mu skočím do tlamy. Sežere. A počkej, tam se dá nějak dostat. Tady nějak, jo je tady, no jasně, že tady je. Tamhle jsou ti lítací Pikachu. Když teda jsou to spíš kočky, než myši. No, tam je jenom tam ta blbost. Jo, takhle, vy mi to nedáte zadarmo, dobrá. Já tam prostě musím vyskákat jako, dobrý. Ono to nejde vůbec, tak to je absolutně cool. Jo počkej, já jsem si otevřel bridge. To je nějaká minihra. Kouknem, oho, drákon. Tady jsme nějací drako dinosauři. Co je, tak ho se žral, no a co jako. No takhle, aha. A kde je další?
ještě jeden. Oh, tamhle je. Mám to. Jsem to vykutil. Mám Orbisko, děkuju mnohokrát. Další? Jo takhle, dobrá, tak ještě jednou, jo? Kde? O, tamhle jsou. A tady je láva. Krucifix. Co na to říct? Nic, asi nic. To je neuvěřitelné. Oni mě prostě takhle sundají. Teda, já se sundám sám. Je to těžké, no, jako... Ale co jsem to chtěl? Už jsem chtěl říct, že tohle... To je vyloženě taková píseň ledu a ohně. Minulé kolo úplně zimní, tohle kolo takové letní. Ne, tam ne. Oni byli tady. A jsem tady umřel na stejném místě! Já jsem ale... Pablb. Já jsem absolutní pablb. To není možné. Já prostě umřu dvakrát na stejném místě. A úplně stejným způsobem. A úplně stejně bláznivě. Dobrá, zkusím to ještě jedno. Zkusím to ještě. Přece není možné. Akorát, že to reigniting trvá strašně dlouho. Kurňa switchi, nemohl se být trošičku lépe vyzbrojen. Trošku lepší, ještě trošku rychlejší. Úžasná konzole, ale teda jako... Trošičku chybí k dokonalosti. Jo, malinko. Kde? Tady je. Okej. Okay. Teď někdo... Už ho sežral. Dobrá. Okej, takže... Technicky vzato... ...by pořadí nemuselo být tak těžké. Tak a teď zpět. Zachraň toho blázna. Je to tam. Ok, to by snad mělo být všechno, ne? Už to nebude další kolo. Děkuji mnohokrát. To bychom měli jednu minihru, to mi dává uklidnění, že jsem trošičku udělal více než úplné minimum. Tak, nezavřeš tlamu, samozřejmě že ne, oh, ty brdě, to je úplný vnitřek draka. Vítací Pikachu, kam jdeš, jo, ty po mně jdeš takhle sniperovat, jo? Umři na smrt! Ach, dobrý. Tak já nevím, no, já jsem do dneška nepřišel na to, k čemu to je teda, ty honivé. A kde je správná cesta? Tak je tam to vypadá jako nějaký bonus, možná. Jo, zabíj 16 nepřátel. Tady něco. Oh, aha, dobrá. To je nějaká ohnivá vlna. Tak to bychom měli. Možná bude tady teda bonus, no, já nevím. Kouknem. Tohle je něco, čeho by si možná méně dalo všimnout. Výborně. Kosti. Sbírání kostí. A mám tady lava lizards. Strašně málo krystalů, teda těch diamantů. No dobrá, necháme to takhle. Tak třeba ještě nejsme na konci. Tady vypadá, že by ještě něco být mohlo, jako teda... Oh.
Já nevím, jestli to Pikachu žije. Žije, aha, tady je. Je blázen. Umři. Dobrý, já jsem si spálil zadnici. Jele. Jistím někam. Tady je další, kdo mě... No to si ty kosti nechceš přinést nebo nic takového. Tak, co vede tady? Takhle, se s tebou takhle můžu snipit. No jo, jenže tady těch kostí je 8. Kde já tady mám jako hledat? Ježiš, já jsem si myslel, že se na to dá stoupnout. Nedalo. Nedalo se na to stoupnout. Kolik mám životů? Dobrá, ne, ukončíme to, ukončíme kolo, já už se tady s tím nebudu rozčilovat. Na to nemám nervy, ani chuť. Takže, ukončíme kolo. Ne, to si děláš srandu, já jsem tam zase spadnul. Takže tady kašlu. Tady taky kašlu. Ježišomar, já nepřispáhni se, Spyro, ty jsi pán ohně. Tak, ty mi tady dáš asi talismana, jedu domů, protože mi to tady nebaví s váma. Kost, samozřejmě, třetí kost, to asi ne, že? Tak, děkuji. A to by bylo všechno. No, ten minulý byl lepší, ale taky to ušlo. Každopádně tohle by bylo všechno pro tuto epizodu, pro toto video. Doufám, že vás alespoň trošku bavilo. Doufám, že vás Spyro baví, myslím, že to je momentálně asi nejméně populární moje série, ale tak to se dá dělat, i ta si snad své kupce najde. No a já bych se mohl tedy vrhnout do dalších kol v příštích videích a teďka se dostaneme do hlavního světa, do druhého, jsme ve druhém světě. Tak, vystup Spyro. A to je ode mě všechno, pokud byste mě chtěli nějakým způsobem podpořit, tak budu opravdu rád za každý palec nahoru, za komentář, za případný odběr. Stejně tak, pokud byste mě chtěli nějak kontaktovat, tak můžete na Steamu, na postavách, na Facebooku, všechno je v popisu videa. Rád bych vás taky pozval na středeční streamy s Epicem, které probíhají na jeho Twitchi každou středu v 8 hodin. A nesmíme zapomenout na novinku, kterou bude vždycky taková zílová rada na závěr. Je to něco, co jsem si vymyslel, možná, že to chytne, možná ne. Každopádně slyšel jsem pár takových vtipných, i možná trošku moudrých, záleží, jak to budete brát, takových rad, takže bych vám dneska jednu dal a ta zní, kdykoliv se budete oblíkat, myslete na to, že kdybyste náhodou umřeli, tak to, co máte právě na sobě, to bude váš ghost outfit. Takže s touhletou radou bych se s vámi rád rozloučil, myslete na to a někdy příště u dalšího videa. Nashledanou.